Kostice, Tvrdonice, Týnec a Moravská Nová Ves. Tak to jsou čtyři mateřské školy, pro které fotbalový klub mládeže Podlužan pod vedením pana Luďka Zlámala již třetím rokem pořádá olympiádu na Podluží. Jak vznikl ten nápad uspořádat olympiádu pro děti? Řekli jsme si, že protože celé školní rok vlastně s nimi děláme, cvičíme nebo děláme s nimi pohybovky, chodíme za nimi celý školní rok, tak jsme si řekli, že udělat nějaký vrchol této aktivit, a tak jsme si řekli, že uděláme olympiádu. Taková vlastně akce, která budí zájem všech, a když řeknete olympiáda, tak to má svoji hodnotu, bych řekl. Tak je to pod záštitou vlastně fotbalového klubu mládeže Podluží a podporují nás vlastně všechny jmenované obce. Co všechno dneska děti obdržely, co tady měli za zážitek? Tak já nevím, jestli to byly nějaké odměny extra, ale udělali jsme to tím způsobem, že jsme vlastně každé té mateřské školce dali svoji barvu triček s nápisem vlastně třetí olympiáda Podluží. Dostali tady občerstvení, jsem řekl párek v rohlíku, limonádu, džus, co si dali. Jo, a vlastně jsme, co je nejdůležitější, sehnali na to trenéry, kteří by se tady vlastně aktivně tomu věnovali. Kromě nás, kteří chodíme pravidelně celý školní rok, tak jsme potřebovali ještě doplnit ten štáb těch trenérů o další, takže toto se nám podařilo a to si myslím, že je dobře a velký plus. Zamířím. Výborně. Děti měly takovou úplně nejkrásnější odměnu na závěr, takže co ještě obdrželi? Já si myslím, že ten vrchol pro ty děti byly medaile s emblémem olympijských kruhů a samozřejmě s nápisem třetí olympiáda Podluží. Takže to asi je pro ně taková největší cennost, co dneska obdrželi. A my jsme si jednotlivé mateřské školky oběhli, abychom zjistili, jak to vnímají samotní aktéři. My tady máme tým mateřské školy Kostice a máme tady Sandru, která byla zvolena mluvčí mateřské školy Kostice. Takže Sandry, co jste dneska tady měli za úkol? Běhali jsme a dělali jsme kekášky. Maxiku, vy jako tady zástupce kluků, vám se určitě líbily fotbalové úkoly, takže jaký byl tady fotbalový úkol? Byl tady fotbalový úkol, že jsme museli vzít balon a dát gól. Renečku, vy máte dneska vlastně tady sportovní aktivity, takže jaký sport ty máš nejradši? Tu opičí dráhu. Opičí dráha je nejlepší. Takže, co na té opičí dráze, co jsi měl za úkol, co jsi musel udělat? Přeskakovali jsme kice, pak slalom, pak přeskakovali a přeskakovali. Všecko jste museli přeskakovat. Jo, a je ten slalom. Mateřská škola z Kostic je celkově hodně zaměřená na pohyb. Já si myslím, že zrovna u nás ve školce teda děti vedeme jako nad rámec možná ostatních školek. Naše děti se vlastně kromě pohybovek účastnili vlastně i plaveckého výcviku, měli možnost vyzkoušet si bruslení. Naše paní učitelky je podporují v tom, že my například jdeme do vedlejší obce podívat se pěšky na dětské hřiště s dětma, že jako opravdu, co se týče nějaké vytrvalosti a nabývání těch sportovních dovedností, tak tomu se věnujeme jako na plné čáře. Další tým z mateřské školy měl zelená trička. Že odkud jste? Tak máme tady Julinku a Tobiáška jako mluvčí vlastně mateřské školky. Takže Julinko, co tady dneska bylo nejlepší? Dneska tam bylo nejlepší, jak jsme skákali přes ty překážky a jak byly ty salony. To se mi líbilo. Děcka, co jste teďkom dostali? Medaile. A co ještě jste dostali? Tričko. No a? Pitíčko. Děti z týmu v červených tričkách se představili sami. My jsme děti z Týnce, sportujeme nejvíce. Jaký sport děláš? Dělám překážky a mokzlak běhám. A chodíš třeba do nějakého oddílu? Jo. A do jakého chodíš oddílu, nebo co děláš za sport? Já dělám za sport hraji fotbal. Domi, co se ti na sportu nejvíce líbí? Že se musím hýbat. A že třeba nekoukáš na televizi, že? No. A děcka, víte, proč jsou vaši rodiče rádi, když se pohybujete? Víte proč? Ne. Protože budem zdraví. Taky. A potom jsou rádi, že jste unavení a spíte, víte to? Jo. Já dělám gymnastiku. A co třeba v té gymnastice musíte dělat? Cvičit.
A co třeba? Jakou máte nějakou pohybovku? Musíte se rozhýbat? Ne, musíme jako dělat něco, co je gymnastické. A ukázala bys nám třeba něco z té gymnastiky? Tak a ukáž nám, co třeba musíte dělat. Kotrmelec. Výborně, super. Tak a půjdeš nám taky něco ukázat? Tak tady máme ještě kamarádku, jak pak se jmenuješ? Mia. Mia, kamarádku Miu, tak kamarádka Mia taky chodí do gymnastiky. Hvězdu ukázala, teda holky, tak vy jste šikovný, tak já vám přeju, ať jste slavné gymnastky a abyste něco vyhráli taky, jako tady já dneska. Já už jsem vyhrála už hodněkrát na závodě. Já mám pohár doma a mám už 8 medailí. No to je úplně perfektní. Já mám taky 8 medailí a mám už 2 poháry. A posledním týmem byla mateřská škola Moravská, Moravská, šikovná je Moravská. Děcka, co bylo dneska na tom závěru, jak jste dosportovali, co bylo úplně nejlepší? Pár rohlíků! Je tady někdo z holek, komu by se fotbal líbil a chtěl by ho třeba dělat jako sport? Tak pojď za náma, tady, ty ses první přihlásila. Barško, co se ti na tom fotbalu nejvíce líbí? Kopat do balonu a dát to do branky. Já jsem ráda, že dnešní pohybové hry, co děcka celý rok nacvičovali, tak jsme mohli poskytnout prostory právě fotbalového hřiště v Moravské Nové Vsi. Příští rok zase to bude někde jinde a jsem ráda, že se ti děcka tak provážou v rámci regionu Podluží. Přál bych si jednu jedinou věc, aby jsme to zachovali, aby se toho zúčastnilo čím dál tím víc dětí, což by znamenalo, že o to je zájem.